podívejme se na ukázku operačního systému pro mikropočítač ELF. Operační systém se tomu říkalo v 70. letech, dneska už je pod pojmem operačního systému rozuměno něco trochu jiného. Dnes bychom řekli monitor strojového kódu. V tomto počítači máme 32 kilo paměti. Krokovat jednotlivé buňky stiskem přepínače je nepohodlné. Pokud bychom chtěli zapisovat výš do paměti, museli bychom mnohokrát přecvaknout vypínačem, než bychom dokrokovali ke správné buňce. Máme teď v paměti vložen ten operační systém, nebo řekněme monitor strojového kódu. Připravíme se na spuštění, nastavíme příkaz 2, tedy modifikaci kódu na zadané adrese. Spustíme, máme příkaz 2, zadáme adresu 32 000, první byte 0, takže 80.00. Tak a jsme na zadané adrese a můžeme nyní navolit si nějaký pattern, který pak na zadané adresy uložíme. Stejně pro prohlížení zadáme povel 1, spustíme, povel se nám zobrazil, nastavíme si nyní adresy, opět 8.0.0.0. A budeme si moci prohlížet obsah paměti od zadané adresy. Vidíme, že práce s ELFem nepřipomíná práci s 8-bitem tak, jak jsme na to zvyklí z 80. let. Naopak 8-bit 80. let s procesorem COSMAC, tedy RCA1802, je tento jugoslávský výtvor PECOM 32, výrobek firmy Elektronská industria. Kromě procesoru obsahuje i videoobvody od firmy RCA, nikoli v populární Pixie s rozlišením 64x32 bodů, ale videočip, který zobrazuje v textovém režimu, barevně a s možností předefinovat znakovou sadu, protože ta je uložena v RAM. Počítač PECOM připomíná tajvanský počítač COM X35 s několika drobnými rozdíly. Hardware je velmi podobný, procesor, videoobvod i zvukový obvod, ale basic počítače COM X35 je umístěn od adresy 0 v ROM, zatímco PECOM 32 nebo 64 ROM uloženou od adresy 0 odstránkovává a přealokuje basic na vyšší adresy. Obsahuje 32 kg RAM a PECOM 32 a 64 se od sebe dále liší tím, že PECOM 32 obsahuje 16 kg ROM s basicem a PECOM 64 obsahuje dalších 16 kg ROM s assemblerem a monitorem strojového kódu. Velikost RAM je u PECOMu 64 i 32 stejná. Počítače mají vyvedenu sběrnici, ovšem v kastli počítače pro ně chybí příslušný otvor. Takže bez otevření počítače mnoho rozšiřujících periférií nepřipojíte. Připojíte televizi nebo videomonitor, magnetofon a v desce klávesnice je vyveden i konektor pro připojení joysticku. Samozřejmě s vyvedenou poněkud netradiční pinovou lištou. Po zapnutí počítače se nám místo páček a LED diod zobrazí normální úvodní hlášení BASICu. BASIC je opět stejný jako u počítače COM X35, jenom adresy jednotlivých výkonných rutin se vzhledem k tomu, že je uložen od jiné adresy, liší. Rychlost provádění i rychlost zobrazování si můžeme vyzkoušet krátkým basicovým programkem.
Vidíme, že i když jde o hardwareový textový mod, je přece jenom provádění trochu pomalejší, než jsme na to z ostatních 8 bitů zvyklí, ačkoliv většina ostatních 8 bitů používá grafický režim místo hardwareového textového režimu, který by na rychlejším procesoru, výkonnějším, modernějším, byl poněkud rychlejší. Zajímavé u procesoru RCA1802 je to, že rozděluje paměť do jakýchsi 256-bajtových stránek paměti a většina instrukcí assembleru se odkazuje v rámci této 256-bajtové stránky. Tedy program, který nepřesahuje velikost 256 bajtů, obvykle je relokovatelný prostě tím, že je možné ho nahrát do kterékoliv z těchto 256-bajtových stránek a on běží v jejím rámci, v jejím rozsahu. V případě, že by přesahoval 256 bajtů a odkazoval se na jiné 256-bajtové stránky, stačí přepsat adresy těchto odkazů a program bude relokovatelný opět stejně, jako když byl kratší než 256 bajtů, když byl v rámci jedné 256-bajtové stránky. Je to tím, že procesor je koncipován jako velmi 8-bitový, ačkoliv má 16-bitové registry, aby dokázal uadresovat 64 kB paměti. Ovšem interně pracuje s 8-bitovým akumulátorem, s 8-bitovými čísly,